Začátkem října se areál výstaviště PVA Expo Praha promění v ráj dekorací, dárkových předmětů, vybavení interiérů a gastronomie. Budou tu totiž probíhat každoroční podzimní veletrhy obydlení. Co vše návštěvníci uvidí? Na to se zeptáme té nejpovolenější, ředitelky souboru veletrhů, inženýrky, architektky Marie Volrábové. Dobrý den, paní ředitelko, řekněte nám něco o připravovaném souboru veletrhů. Soubor veletrhů se skládá ze tří samostatných částí. Největší je část zaměřená na nábytek a na vybavení interiéru for interior. Zde budou se prezentovat především výrobci nábytku, ale také dovozci designových nábytků, ale nejen to, i koloniální nebo exotický nábytek, což jistě bude návštěvníky velmi zajímat. V druhé části for decor and present se představí výrobci a dovozci dekorací, interiérových doplňků, ale i bytového textilu, záclon, koberců a různých drobností do bytu, a tato část je doplněna částí for present a zde si mohou návštěvníci nakoupit různé dárky již samozřejmě pro vánoční trh. A co ten poslední, dneska velmi populární téma, veletrh for gastro and hotel? Tento veletrh je velmi atraktivní, my jsme ho letos rozšířili o část gastronomie, jinak prvotně je zaměřen především na vybavení hotelů a restaurací. V té gastronomické části máme moc zajímavé doprovodné programy, například semifinále mezinárodní soutěže Global Chiefs Challenge, ale také soutěž pro Českou republiku Kuchař roku. A s ministerstvem financí připravujeme konferenci na téma elektronická evidence tržeb. A jinak v této části, v gastronomické části, návštěvníci mohou ochutnat různé gurmánské speciality, ale také si mohou něco odnést domů. No a kdy se celý ten soubor veletrhů koná? Soubor veletrhů obydlení se koná od 1. do 4. října, každý den od 10 do 18 hodin, pouze v neděli končíme již 17 hodin.